Hele, tenhle výhled z bazénu s protiproudem, ten mě nikdy neomrzí. Mě fascinuje ten božský klid. A mě teda hodně baví 500 metrů užitný plochy. Sem dáš opravdu hodně velkou rodinu. Teď jenom ten obývák má snad 100 metrů, ne? Tak to má možná ještě víc. 4 koupelny? To z toho jedna přes 20 metrů čtvereční. A když si chceš dát snídani ráno na terase, tak sleduješ východ slunce. A pak si můžeš hnedka skočit do výřivky. Já tady bydlet, tak jsem začnu hrát golf. Ale kdyby začal hrát golf, tak tam můžeš chodit v bačkorách, když je to tady za barákem. Takže ty jsi fakt nekecal. A víš, co je tady na tom to nejlepší? Že jsi 9 kilometrů od značky Praha. Takže pokud se vám tato nemovitost líbila, tak nás neváhejte kontaktovat a jeden z nás vám ji milé rád ukáže. A můžeme si zahrát třeba golf. V papučích. Bydli. Jednoduše doma.